Graham Lee, mistr. John Ames, velmistr. Julian Hodson, velmistr. Paul Littlewood, mezinárodní mistr. Desmond Ten, mistr Anglie juniorů. Jonathan Levitt, velmistr. Chris Ward, velmistr. Nathan Alfred, mistr. A Robert Chen, předseda šachové společnosti v Londýně. Průměrný či poměrně dobrý šachista obvykle připravuje 2 nebo 3 tahy dopředu. Šachový velmistr jich může připravovat dokonce až 20. Ve vedlejším pokoji mám 9 z nejlepších šachistů této země. Někteří z nich jsou vycházejícími hvězdami. Je tu pár mezinárodních mistrů a není tu jeden, ale hned 4 světoví velmistři. Zahraju si s nimi šachy. Simultánně. S použitím triků, které jsem se naučil, a technik, které jsem zvládl během let, tam půjdu a budu jim lhát. A pevně doufám, že mi ty lži poskytnou psychologickou výhodu a podaří se mi zvítězit. Možná i nad velmistrem. A pak vám řeknu, jak jsem to udělal. Jen upozorňuju, že hraju šachy mizerně. Dobrý večer, pánové. Děkuji, že jste si udělali čas. Takže se s vámi pokusím, pánové, sehrát naraz 9 šachových partií. Hraju šachy velmi dobře, ovšemže ne tak dobře jako vy, ale tohle jsem plánoval po celý rok. Tu dobu jsem využil ke studiu vaší hry a snažil jsem se dokonale seznámit s vaším stylem. Dobrá? Tohle dám, jak se jmenujete? Graham Lee. Graham, mohl byste tohle vzít k sobě, třeba do kapsy? Moc vám děkuji, děkuji. Nechte si to u sebe. Až skončíme, zase vás o to požádám. Teď vás všechny poprosím, abyste se posadili ke stolům s vašimi jmény. Prosím, jdeme na to. Děkuji vám, pánové. Jen chci zdůraznit jednu věc. Nejsou tu žádné počítače, nejsem napojen na žádný superpočítač a nemám sluchátka, vidíte. Všechno je podle pravidel. Tak, Grahame, hodně štěstí. Děkuju. Porazil mě lepší hráč. Myslel jsem si, že mi hra docela jde, ale on přišel s vynikajícími tahy. Mohl jsem ve hře pokračovat, ale přišel jsem o věž a tak jsem si říkal, že zkrátím své utrpení. Nerad prohrávám, to je v šachu jedna z nejhorších věcí. Nepovedl se mi první tah a od té doby to bylo čím dál horší. Výhra je samozřejmě vždycky příjemná. Během prvních 15 tahů jsem měl dojem, že hraju se šachovým velmistrem. Překvapilo mě, jak je dobrý. Ke konci jsem měl trochu štěstí, byla z toho remíza. Bylo to těsné, ale ke konci jsem byl lepší. Děkuji mnohokrát. Můžete před odchodem spočítat, kolik vám zůstalo figurek na šachovnicích. Později se nám to hodí. Byla to remíza. Myslím, že jsem udělal 2 malé chyby. 4x jsem se stal britským šampionem, což znamená, že jsem patřil ke špičkovým hráčům v Anglii po 15 let. To, co nám dnes předvedl, bylo skutečně působivé. Bohužel jsem prohrál. Někdy vyhrajete, někdy prohrajete. Jste úžasný. Já děkuji. Utkal jsem se s velmistrem. Myslím, že Darren se nám vyrovná. Přinejmenším. Mockrát vám děkuji za váš čas a vaše umění. Výsledky jsou zřejmé. Vyhrál jsem 4 partie, prohrál 3. A další 2 byly remíza, takže technicky vzato jsem nad vámi jako skupinou zvítězil a porazil jsem 2 velmistry. To mě ohromně těší. Ještě jednu věc, než odejdete. Chci se zeptat, jestli vám tohle číslo dává smysl.
6-1-1-7-1-0-6-1-1-8-1-0-5, ne? Požádal jsem vás, ať spočítáte, kolik figurek vaší barvy zůstalo na šachovnici. Graham, u stolu číslo 1, kolik vám zůstalo figurek? Mám 7 figurek. 7 figurek. Takže to je chyba. Měla to být 7. Další stůl? Já mám 11. 11. Další stůl? Já mám 7. 7. 10 figurek. 10 figurek. 6 figurek. 6. 11 figurek. 11, děkuji. Mně zůstalo 8 figurek. 8, skvěle. 10 figurek. 10 figurek. A nakonec Robert? Zůstalo mi 5 figurek. 5 figurek. Výborně, děkuji vám. Takže je jasné, že tady jde jen o triky paměti, které jsem využil během hry. Na začátku jsem vám dal obálku, nechci se jí dotknout. Mohl byste sem přijít a otevřít ji? Ovšem. Postavte se tady. Vyjměte obsah, obálku mi dejte, té se zbavím. Skvěle. Mockrát děkuji. Když vezmete... tady, tohle. Doufám, že kvůli tomu nebudete spát. Jde o to, jak jsem se snažil tyhle partie ovlivnit tak, abych skončil přesně s tímhle výsledkem. 6, to je chyba. 1-1-7-1-0-6-1-1-8-1-0-5. Dost přesné. A tohle jsem měl v kapse, vy jste se toho... ani nedotkl. Mockrát vám děkuji za vaši pozornost a váš čas a všechno, velmi si toho vážím. Grahame, tohle prosím podržte. Děkuji mockrát. Hodně štěstí. Děkuji vám, pánové, všem vám moc děkuji. Že dal dohromady celou sérii čísel založenou na 9 různých šachových partiích, to je neuvěřitelné. Můžu zaručit, že ta obálka zůstala od okamžiku, kdy mi ji na začátku dal, až do doby, kdy byly vyhlášeny výsledky v mé kapse. Nejde o podvod. Deren mě o nic nežádal. Prostě jsem sem přišel, zahrál jsem si šachy a měl jsem u sebe obálku. Tahle hra skončila v jistém náhodném okamžiku remízou, ale on i tak předem znal počet figurek, které zůstaly ve hře. Kvůli tomuhle skutečně nebudu spát. Takže, takhle se hrají šachy, když máte plnou místnost špičkových hráčů. Nejdřív si je v duchu rozdělíte do dvojic. Takže při 8 hráčích to jsou 4 páry. A za mnou je jeden z těchto párů. U stolu číslo 1 jsme měli Grahama Lee a já jsem si ho v duchu spároval s Desmondem Tanem u stolu číslo 5 na druhé straně místnosti. Graham hrál bílými a Desmond hrál černými. Graham hru otevřel tím, že přesunul pěšáka na E4. Zapamatoval jsem si ten tah a v tomhle okamžiku jsem na něj nemusel reagovat. A když jsem se dostal k Desmondově stolu, pouze jsem tento tah zopakoval. Táhl jsem pěšákem na E4. Desmond na to reagoval tím, že táhl pěšákem na C5. Zapamatoval jsem si to a když jsem se zase dostal ke Grahamovi u stolu číslo 1, zopakoval jsem Desmondův tah pěšákem na C5. Vlastně jsem nehrál šachy ani s jedním z nich, jen jsem si pamatoval jejich tahy a pak je opakoval na šachovnici toho druhého. Oni vlastně hráli šachy mezi sebou. Když hrajete se všemi 9, je to trochu složitější. U stolu číslo 1 jsem si zapamatoval první tah. Totéž jsem udělal u stolu 2, 3 a 4. Pak jsem u stolu 5 použil první tah ze stolu 1 a zapamatoval si protitah. Na stole 6 jsem táhl stejně jako u stolu 2 a zapamatoval si protitah. Na 7 jsem hrál s 3 a všechno si zapamatoval. A na 8 jsem udělal totéž, co bylo na stole 4. 9 vynecháme. U 1 jsem udělal stejný protitah jako u 5. Vždycky jsem si zapamatoval protitahy na jedné straně místnosti a pak jsem tak táhl na druhé straně. Získal jsem stejný počet vítězství a proher, protože polovina lidí buď prohraje, nebo zvítězí. Tak jak se mi tedy podařilo vyhrát? No, od toho tu byl stůl číslo 9. Ke všemu jsem navíc hrál skutečnou šachovou partii u stolu číslo 9. Robert je nejslabší hráč ze skupiny a pokud ho porazím, zvítězím. Takhle jsem to udělal. Úžasné. Úžasné. A jak jsem předpověděl, kolik figurek zbyde na každé šachovnici? To si opravdu nepamatuju. Dobrou noc.